Zakryte ho. Jsem zvědavá, jak tady budeme jezdit, až se ty keře trochu rozrostou. Jako všichni asi. Nebo myslíš, že tu budeme jediný s autem? Co? Neměl tady náhodou čekat? Já nevím, co se mohlo dít. Zdá se být přesný. Je, tady je pohádková bytost. Tak se zatím podíváme dovnitř, ne? No, já bych přece jen chvíli počkal. Bylo by trapné, kdyby nás našel uvnitř, je to přece jen ještě jeho. Za 400 000 se snad můžu projít po zahrádce, ne? Proč by ti jinak dával klíče, kdybys tu nesměl na nic sáhnout? Bral jsem to spíš jako gesto vzájemné důvěry. Za ty peníze bych takovýhle gesta dělala taky. Jestli jste ovšem čekali někoho v modrým pavouši, tak tohle vypadá na jinýho kolíka. To mluvíš, prosím tě. Já nevím. Není. Vy jste od pana Klimeše? Já totiž tu na něho čekám. Právě jsem chtěl vidět dovnitř. Byste se mě napřed musel zeptat, protože já to tady kupuju, jestli vám to nevadí. Počkejte, jak to, co kupujete? S panem Klimešem už jsem domluvený já. Asi špatně, protože já jsem panu Klimešovi už dal zálohu. Ale no, doklady. Tak prosím, můžete se přesvědčit. Tady je výpis z geodezie. Odhad. Kupní smlouva. Prosím, a tady je potvrzení na 400 000, které jsem dal panu Klimešovi jako zálohu. Fantasticky, Lojzíku. Fantasticky. Já nevím, jak vyvážený, pane, ale já jedu na policii, protože tohle se dá vysvětlit jediným způsobem. Tak co? Pane nadporučíku, já jsem od 15 let ve kšeftě a už pár let podnikám, takže si snad můžu myslet, že se v lidech trochu vyznám. No sakra, přece nevypláznete 400 000 někomu, kdo by vám připadal jako podvodník. Připadal, nepřipadal, ale bohužel byl. Bohužel. Tak, pana inženýra si objednal na pondělí a vás na úterý, že? A mě na středu, pane nadporučíku. Teda já nevím, jak ostatní pánové, ale my s manželkou jsme se na tu chatu hned ten den jeli podívat. Tak to se píšem. Kdo začne? Pane inženýre, vy jste tu byl první, tak ať jedete první domů. No těbuk, to tady budeme do rána. No, jak už jsem říkal, pan Klimeš. Pan Klimeš, pan Klimeš! Zavřete ty dveře, prosím vás. Tak, prosím. Já to pořád nechápu. Vypadal jako vyloženě slušný člověk. Pane inženýre, k věci, nebo tady opravdu budeme do rána? S majitelem chaty, s panem Klimešem, jsem se seznámil na inzerát.
Značka byla rychlé jednání. Zavolal jsem mu v pondělí ráno a hned ten den odpoledne jsme se sešli v kavárně Opera. Italština? Ne. Španělština. V rozhodující části Jižní Ameriky se bez španělštiny neobejdete, stejně jako v Evropě například bez angličtiny, že? No, podívejte, přinesl jsem vám ukázat pár fotografií té mojí chatičky, prosím. Podívejte se, pane inženýre, já mám rád jasné a hlavně rychlé jednání. Právě proto mě byl váš inzerát sympatický. Dokonce musím mít rád rychlé jednání, protože vlastně už za pár neděl odjíždím na 3 roky, a možná taky na 5 mimo republiku. A kromě chaty chci prodat taky auto a tak dále. Takže tak trochu mě tlačí čas. Proto bych byl rád, abychom si mohli říct buď ano, ano, nebo ne, ne. Co nad to jest, od ďábla jest. No, a podívejte se, myslím, že byste měl vědět, že nejste jediný, kdo se mi na ten inzerát ozval. To se ani nedivím. Ono mít chatu pár kilometrů od Brna. Kávu, prosím. Díky, ale prosím vás, neberte to jako nějaký nátlak. Ano, to ne. Spíš řekněme jako snahu jednat na rovinu, protože to tak skutečně je. Takže jo, tady máte můj občanský průkaz. Prosím, dobře si ho prohlédněte, abyste měl eventuálně čas ještě si všechno rozmyslet. Odhad. Ano, odhad je tady, prosím, na ten se taky podívejte. Abyste viděl, že mám skutečný zájem. Prosím. No, správně bych to měl dostat až na místě, to je na chatě, ale pokud je váš zájem, jak se říká, smrtelně vážný, a to zřejmě je, tak prosím, přepočítávat to, jak vidím, nemusíme. Vidíte, nějak jsem předem tušil, že se dohodneme, takže jsem připravil stvrzenku i s kopií, originál je váš, prosím. Až tu svoji ztratíte, tak aspoň budete vědět, že ta druhá je u mě. No. A teď bych vám rád ukázal chatu In Natura. Je to blízko, takže za takovou hodinku, hodinku a půl můžeme být zpátky. No vidíte, to taky oceníte. Je to nedaleko Brna, v lůně matky přírody, jak se říká. Což není, upozorňuji, fráze, a to nakonec poznáte sám. Ale, pane Kubec, kdyby se náhodou stalo, že se vám chata z jakéhokoliv důvodu nebude líbit, rozejdeme se jako přátelé, ano? Samozřejmě. Tak. Si všim jeho adresy. To jste jí snad měl oznámit. Já ji oznámím, až k němu budu volat sanitu. Protože takovýho vola já ze sebe dělat nenechám. Víte, co mě to stojí za nervy, než vydělám 400 tisíc? Kdeže jste říkal, že bydlí? Jo, slyším. U telefonu. Já. Jo, vím, kde to je. Jsem tam za chvíli. Čau. Vrátím se, až budeš studené. Dar? Vypadá to na sebevraždu. Muž kolem 50, spíš míň. Chytlo ho to někde támhle a dotáhl ho to až sem. Upozornil nás na to strojvůdce, který jel po vedlejší kolej.
Tebe bude spíš zajímat tohle. Dar. Podívej. Už to máš hotový? Jo. Můžu, jo. A znalecký posudek. Na jméno Jan Klimeš. Prodával chatu. Za 1 400 000. To už musela být pořádná chata. Prodává chatu za 500 000 a podívej se, v čem chodil. Třeba ji prodával právě proto. Pozor. Jo. Jinak u sebe nic neměl? No, 1 400 000 například. To už vůbec ne, ani peněženku, občanku, nic. Dokonce ani lístek na fotbal, ne? Škoda. Protože to by jinak seděl na fotbale a neskákal pod vlak. Hledáš po zápase. Nezlobte se, prosím vás, ale minutně potřebujeme mluvit s panem Klimešem. Kdyby byl doma, tak už asi otevřel, ne? Počkejte, prosím vás. Taková hezká ženská a hned po ránu se mračí. Opravdu netušíte, kde by pan Klimeš mohl být? Klimešovi jezdí každý víkend ven, pokud je pan inženýr doma. Mají chatu někde u 9 křížů. No moment! Kdeže mají chatu? U 9 křížů. Ne na přehradě? Ne, pokud vím. A co se tady děje? Pánové hledají Klimešovi. No, dovolili jsme si... Klimešovi bydlí tamhle, ty jsi dovnitř. No, slyšel jste? Další chata. Kolik jich ještě má? Dobrý den, pánové. Promiňte, že ruším. Jarolím kriminální policie. Pánové, tohle asi budete znát. To si pište, že to znám. Já nevím, jak komu, ale mě těhle pár papírů přišlo na rovných 400 000. To je dost. Mně taky. Připadám si jako idiot. A tohle? A tady? Řekl bych, že jo, ale tady vypadá nějak... Jako když ho přejel vlak, co? Ty svý šláhle na stole. Dobrý den, paní Klimešová. Dobrý den, ano, Klimešová. Jarolím, kriminální policie. Prosím, jde dál. Něco s naším Petrem? Ne, já bych potřeboval spíš mluvit s vaším mužem. Byla byste tak hodná. Ano, samozřejmě. Tato! Tato! Dobrý den, pan Klimeš. Jarolím kriminální policie. Vy jste nahlásil ztrátu dokladu, že jo? Omyl, pane, já nestrácím, já jsem byl okraden. Občanka, řidičský průkaz, lovecký lístek a 4 500. Ty samozřejmě rád oželím, ovšem ostatní věci doufám, mi vezete. Omyl, pane, nevezu. Ale doufám, že mi řeknete, co znamená tohle. Co je to za blbost? To se ptám já vás. Co o tom víte? Odpověď zní nic. To znamená, že ta chata není vaše? Já mám dost starosti s touhle. Jestli dovolíte, abych vám řekl, co si o tom myslím, tak krádež těch mých dokladů a tahle ta vaše pitomost patří k sobě. Dohromady je to jedna velká šivárna. Někdo mě chce dostat do maléru, a já vám garantuju, že ho to bude velice mrzet. Tím chcete říct, že si to s ním vyřídíte? Asi takhle? Proč mi to ukazujete? Neznáte ho? To je člověk, který si vypůjčil vaši totožnost.
a vaším jménem připravil 4 lidi o slušnou hromadu peněz. No nic, budu jim muset vysvětlit, že jste to nejspíš nebyl vy. Nejspíš? Tak vy to nevíte jistě? Pane Klimeš, vy se asi dožijete hodně vysokého věku, protože ještě před půl hodinou jsem byl přesvědčený o tom, že pod tím vlakem jste skončil vy. Ale prosím vás, to ne, to ne, to se u mě nedělá. Představte si, že budete mít návštěvu, dámy prosedí celé půl dne u holiče, stojí to hrůzu peněz a nakonec tam sedí ve vašich bačkorách. To je přece surovost. Ne menší, než vtrhnout k vám v neděli odpoledne. A posaďte se, no to z vás mluví mladická nerozvážnost. Víte, pane doktore, až budete celé dny sám, poděkujete za každou návštěvu, i kdyby přišla ve 3 ráno. No tak co pro vás kromě kávy mohu udělat? Kávu si nedám, ale podívejte se na tohle a řekněte mi, kdo si to u vás objednal. No, tak já jsem udělal svůj poslední odhad před 4 lety a tady je datum z minulého měsíce. Pane doktore, je to falzum. Byl bych velice rád, kdybyste mi řekli, jak jste k tomu přišel. Později, když dovolíte. Teď bych rád věděl, jestli je to dobře udělaný. No takže posuďte sám, že razítko a podpis jsou napodobeny poměrně výstižně. Jak je to udělané po odborné stránce, to vám neřeknu, to bych se musel podívat, jak se teď pohybují ceny, protože já už delší čas odhaduju jenom sám sebe, jak dlouho ještě vydržím políkat tady tohle neřádstvo. Člověk si prodlužuje život, který celkem za nic nestojí. A přitom ví, jak mu ty léky užírají rozum. Začal jsem dělat chyby, pane doktore. A když se to stalo poprvé, to byla blamáž. To bylo horší, než kdybyste měl v posteli slečnu a ono nic. Vím, že to vy neznáte. Bohužel znám. Kdybyste dovolil, vzal bych si těhle vašich pár posudků sebou. A poprosil bych vás o seznam lidí, kteří si u vás objednali odhad, řekněme, za posledních 10 let. Ano? Mohl bych si od vás zatelefonovat? No samozřejmě. Zdár, Jasný Sokol, mám tam něco? A jak dlouho tam leží? A jak to, že se to dozvídám až teď? Jo, já se tam stavím. Čau. Můžete mi říct všechno o schůzce s Klimešem? Tedy s člověkem, který se za Klimeše vydával. Tak přece podvodník. Děkuji, vezměte si židli. Díky. Proč říkáte přece? Jinak byste tu nebyl, aspoň myslím. Zpočátku to tak nevypadalo, byl docela slušně oblečený. Pořád mi vnucoval svou občanku, abych se přisvědčil, že je skutečný Klimeš. Byla kradena. A mě spíš zaujaly jeho ruce. Měl takové neupravené nehty. Teda ne, že by ho chtěl nějak podezřívat nebo mu křivdit, ale zase na druhé straně naletět podvodníkovi a připadat si do smrti jako blbec, to... Tak jsem zkrátka zkusil takový primitivní test. A ono to vyšlo. Jsou young and so nervous. Prosím? Jsou young and so nervous. Já. Si...
Pardon. Musíte mě omluvit, vidíte? Já jsem si to nějak špatně vypočítal a málem bych zmeškal další schůzku. Já vám tady samozřejmě nechám svůj telefon a... Ano, děkuji vám. Nechám svůj telefon a jakmile budete rozhodnout, tak mě zavolejte, ano. Takže to máme. Tak, prosím. Můžu vás poprosit, měl jsem kávu a sodovku, ano? Právě jsem ušetřil 400 tisíc, tak mě nechte zaplatit jedno kafe. Tak dobře, příště to bude na mě. Díky a nashledanou. A tak jsem se vlastně probral až tady. To jste měl dost kliku. A co peníze? Ty jste měl u sebe? Ne, měl jsem mu dát ček, byli jsme domluveni, že budu platit ve valutách. Myslíte, že mě chtěl zabít? No, řekl bych, že spíš jenom vyřadit na pár dní z provozu. A abych třeba nešel hlásit, že jsem potkal podvodníka. Měli rozdělaný ještě další lidi a u těch jim to vyšlo. Byl to tenhle? Prosím vás, já ještě nic nehlásil a vy... Tak je to on? Je, ale... Ale? On je mrtvej. No, slyším. Zdravím tě, jasný sokole. Dar. Mám pro tebe dvě věci. No. Tak už ho mám, je u nás v evidenci skoro 20 let. Kdo to je? Zná, kdo to byl, ne? Kdo to byl? No tak. Josef Maršálek, jestli chceš osobní data. Ne. A to druhý? Jaký druhý? No, říkal jsi přece dvě věci. To já nevím, o čem mluvíš. Jo! Skoro jsem zapomněl. Sedíš? No. Asi jsem se zamiloval. Nakece. Konečně. A kdo to je? Jo, abych nezapomněl, máš se stavit na soudním. A za kým? Za tím Maršálkem, ne? Vole. Vidíš to tam? Jo. To jsou chlupy, nejspíš nějaké látky s vlasem. Řekl bych z něčeho, jako máš na sobě, dovolíš? Počkej, nenič mi sako. Ty tu oběť rád přineseš. No? Jo. To je úplně stejný. Počkej, ale on nic takového na sobě neměl. Malý moment. Ne. No a když ne on, tak někdo jiný. No to vypadá, jako kdyby se s někým tahal. To znamená, že mu někdo pod ten vlak pomohl. Co? No, nejspíš jo. Tak dík. Čau, nosáči. Prošel jsem ten odhad. Je perfektní. Měl jsem v ruce poslední ceníky, bral jsem to položku po položce. A nemá to chybu. Takže je to stavař. A padělatel k tomu, dovolíš? Protože ty razítka jsou taky perfektní. Jo. A ta občanka taky. Ten musel mít někde přístup k tiskopisu. A vědět, že majitel je momentálně mimo republiku. No. Takže podezřelých je tak zhruba 5000 chatařů na přehradě. Jo, a několik set Jancových kolegů a známých. A taky já. Ne, ty jsi jenom starý a divnej. No ale mám to samý tweedový sako. Kluci, nemáte to ještě dost? Nemáme!
Tak každé ještě třikrát a konec. Jasně! Dál. Máte to tu pěkný. Tak vám nemusím povídat, že to je první pořádná domácnost, kterou mám. Dáte si kafe? No, díky. Tak o co jde? O vašeho druha. Kdy jste ho viděla naposled? Proč je to pro vás tak strašně důležitý, ale v sobotu ráno. A nevíte, jaký měl na sobotu program? Já nevím, jak to máte zařízený doma, ale já Pepu nehlídám. A nechci, aby mě z každý vteřiny skládal účty. Posaďte se. Díky. Jenomže tentokrát je to důležitější, než si myslíte. Nevíte, s kým mohl mít v sobotu večer schůzku? Paní Tesařová, podívejte se, já potřebuju vědět, co všechno víte o lidech, se kterými se váš druh stýkal. Nesvěřuje se mně a já se ho neptám. Váš druh? Tedy pan maršálek v sobotu večer zemřel. To není pravda. Bohužel ano. A je skoro jistý, že v tom měl někdo prsty. Proto se vás ptám, s kým se stýkal. Co se mu stalo? Přejel vlak na mostě. A já vím skoro určitě, že to nebyla ani sebevražda, ani nešťastná náhoda. Že by Pepa spáchal sebevraždu, to nevěřím. Byl teď v ohromné náladě. Pořád mluvil o penězích. Dělal si plány. Jenom, jestli je to pravda, co mi říkáte. Ale vy byste mi to jinak neřekl, že ne. To znamená, že Pepovi pod ten vlak musel někdo pomoct. Ale kdo, paní Evelino? Kdo? To je to, co potřebuju vědět. O někom se přece musel zmínit. Když mluvil o takový spoustě peněz, tak bylo jasný, že se k ním nemůže pomoct sám. Nějaký jméno muselo padnout. Dokažte mi, že to je pravda. Váš druh se, pokud vím, zapletl do nějakého podvodu, který vynesl 4x400 000. A na jeho smrti mohl mít zájem jeho společník. A ten k tomu mohl mít dva důvody.
Buď to se ho kvůli něčemu bál, no, nebo chtěl tímhle způsobem získat jeho podíl. Co já vím, tak byli tři. Ale já znám jenom Janíka. A ten to určitě neudělal. Ten druhý, říkali mu šéf. Jméno jsem nikdy neslyšela, nic o něm nevím. Určitě víte nějakou maličkost, nějaký detail. Zkuste si vzpomenout. Prosím vás, já si musím dát panáka. Nebo to se mnou škrábne o zem. Nedáte si taky? Ne, díky. Vy si dejte, já zůstanu u kafe. Mám venku auto. Jednou Pepa přinesl domů jeho zapalovač. Měli spolu podobný. Jo. A má malý dítě. Kluka. Janík mu spravoval tříkolku. Se šéfem ho taky seznámil Janík. Aspoň si Pepa nepřipadal odepsaný. Koupil si oblek, košili, kravatu. Víte, on byl tak teď úplně jiný člověk. Měl vystupování. Víte, že mu kdysi říkali Alkron. Paní Tesařová, my u vás budeme muset udělat domovní prohlídku. Jsi tam, tak si piš. Janík Václav, narozený 13. dubna 56 v Brně, původním povoláním litograf, odsouzen za padělání cenin. Po propuštění splácí 90 tisíc, rozvedený, bezdětný. Ve výkonu trestu společně s Josefem Maršálkem. Jestli hledáte pana Janíka, tak ten je mrtvej. Jak mrtvej? No měl bouračku v sobotu ráno. Prej to napravil rovnou do sloupu. V sobotu ráno to víš určitě. Si myslíte, že kecám, jo? A hned ten večer ho vykradli. Druhý den přišli policajti a zapečetili dveře. Fajn, dík. Jsi zlatý. Jo, prosím tě. Nemohl bych si od vás zatelefonovat. Prosím. Celý to dělal nějakej babral, zámek a všechno. Dostal se sem v sobotu večer, tak kolem 6. Moc tady k ukradení není. No, až na těch 400 tisíc. No počkejte, počkejte. Kde by se Janík... Já jsem ho náhodou trošku znal, byl to takový čičmunda a kutil. To je malá ryba. Teda 400 tisíc, to vám řeknu, s tím by se už pomalu dalo jít do penze, co? Ještě sázíte? Já už toho taky nechal. No tak to, aby se tady tak řádně prohlídl, protože jestli ten babral umí hledat tak, jako otvírá zámky, tak se to může válet v prvním šuplíku. Jo, mrknem se. Hmm.
Míšo, dvakrát, no? Co? Jako obvykle. Co to smolíš? Tak poslouchej, sobota ráno. Janík havaruje v autě. Nešťastná náhoda. Prokazatelně? No tak tvrdili, že kdyby neměl světý gumy, tak tomu nemuselo dojít. To bylo za prvé, za druhé. Sobota večer. Vloupání do bytu k Janíkovi. Myslíš, že to mohl udělat maršálek? Ne. Maršálek v žádném případě. To byl kapsář, ten zámky nedělal. A byl to praktik, rozumíš? Ten by se v tom nepřehraboval, jak stará pana vzpomínkáte. Ten by si vzal pořádný šroubovák na ty šrouby. Vruty. Šrouby do dřeva se jmenují vruty, víte, Míšenko. Ale neptej se proč. Takže to musel být ten druhý, ten, který je přežil, ten, který možná pomohl maršálkovi podvolat. Šéf. No. A jak ty si takovýho šéfa představuješ? Spořádaný, vážený, nezapomene dát dítěti spravit příkolku, dokonalý. Zkrátka slušný člověk. Slušný člověk, to je to nejhorší, co nás mohlo potkat. Cokoliv, paní Evelino. Třeba podle vás i ten úplně nejbezvýznamnější detail. O něco přece váš druh musel o šéfovi říct. Teď se na to zeptejte Janíka. Ten se znal se šéfem díl. Ten bude určitě něco vědět. Nebude. Zemřel ten samý den jako váš druh. Neschazujte se, pane doktore, a nepráskejte se mnou o zem. Na to vám neskočím. Už jsem řekla všechno, co vím. A teď bych to tady ráda dodělala. Na to, že ti pánové tady nic nenašli, udělali pěkný bordel. Tak vám děkuju, aspoň za kafe. Jo, jo. Slibuju, jestli ty peníze najdu, že vám je vrátím. Fajn, dík. Počkejte si venku. No nerozuměl jste? Pro Kristovy rány. Táta od několika rodin. Co je s tebou? Ty vypadáš dneska hrozně. Jak se ti to stalo? V tom teďka budeš chodit do práce, jo? Tak kamaráde. To je hrozný. Ten šéf dělá chyby jako každý. V tom odhadu se seknul hnedka v první řádce. No to je výborný. No. A k čemu nám to bude? Seknul se v čísle vyhlášky se státní normou. Tady píše vyhláška 43, která je sice taky z roku 69, ale týká se letecký mezinárodní dopravy. Zatímco nemovitosti v osobním vlastnictví se týká číslo 34. A to znamená... No to znamená... No to znamená... No to znamená... No to znamená, že není soboru. A nebo prodělal otravu rtutí. No... Slyšel jsem někde, že když někdo prodělá otravu rtutí, takže píše v přesmičkách. Rozumíš? Napíše vy je myš, přestože chtěl napsat vy myš. Můžeš mi něco vysvětlit? No. Jak je vůbec možný, že někdo se pokusí o vtip a všichni kolem se rozpláčou? No tak to ti vysvětlit nemůžu. Ano, okamžik. Tesařo. A u telefonu. Já tam někoho pro vás pošlu. Já takhle. No jak chcete, no. Tak se sejdeme třeba tam... V opeře. V opeře. Jo. Za 10 minut jsem tam. Naschle.
Prosím tě, hlavně neříkej žádnej svůj for, protože by si měla svědomí. A ty za trest vymiješ všechny hrnky. Jasný? Ještě, že nemáš otravu rtutí, protože to bys řekl, ukryju mrnky a to už bych ti nerozuměl vůbec. Počkej, ještě k těm přesmičkám, teď mě napadlo. Vzpomínáš si na toho báječního dědu, jak jsem ti o něm vyprávěl? Inženýr Polec se jmenoval. Jo. Tak ten vlivem užívání nějakých prášků začal ztrácet paměť a začal dělat, jak on to říkal, banální chyby. No a co? No a co? Když tamhle tu hromadu papíru, tak to jsou jeho odhady za posledních 10 let. Koukni se do toho, třeba něco najde. No to nemyslíš vážně. Ale jo, odcházím do opery. Don Giovanni, jak jste? Zdeničko, pojďte dál. To jde za mnou? Ne. Zdeničko, dobrý den, pojďte dál. Aha. Ani nevíte, jak vás rád vidím. Tak, hledej, Azore, hledej. Díky, díky. Tak tady to máte ve třech kopií. Výborně, tohle bych potřeboval dvakrát. Dobře. Naše babička totiž říkala, kdo hledá, najde. Děkuji. Co děláte večer? Co, prosím? No a kdybyste měli žízeň, tak rtuť je v ledničce. Páček. Vy si myslíte, že Pepu Janíka má na svědomí šéf? V tom byste nám mohla pomoct vy. Já ho chci vidět. Koho? Janíka. No. Ale teď hned. Scházeli se v jedné hospodě v Ždenicích. Je to blízko železničního mostu. Nedávno jsme tam náhodou na ta místa zašli. Věřil byste, že jsme chodili na procházky? A Pepa mi tenkrát řekl s takovou zvláštní hrdostí. Tak tady se scházíme se šéfem. Jednou mi povídal, že se šéfovi někdy blesknou oči a najednou je bledý jako smrt. Ale je s ním lepší být za dobře. Pepa se ho bál. Ale o těch penězích div neblouznil. Pořád se viděl, jak někde kupuje nějaký mlejn. Já jsem se smála, protože co vím, tak nevytáhl paty z města. No jo, ale jestli šáhnul na prachy kámošu, tak to je blbý. Za to se platí. Ale proč Janík? Janík se zabil v autě. Nešťastnou náhodou. Nějak jsem si to dovědět musel.
Jeden panáček. Tak se nám ještě jeden, jo? Dobře. Jeden bez prcka. Později. Řezák. Kolika tady? Třetí. Píšu si. Tondo, ode mě taky. Ano. Dobrý. Dobrý. Můžete na chviličku. No jo, tak ty znám oba. Tenhle tady dokonce byl v sobotu na večír. Seděl tamhle u toho stolu, co teď sedí mistr Hába. Byl tu sám? No, v sobotu sám. Teda většinou chodí ve třech, tak dvakrát týdně, ale tenhle ten, že? Tenhle a... A ten třetí? Ten třetí. Mohl byste ho popsat? Popsat? No, vypadal tak... No, docela normálně vypadá, no. Já, když zavřu oči, tak ho před sebou vidím jako v televizi, jo. Jo, kdybyste mě ho takhle ukázal jako tyhle dva, tak řeknu, je to on, není to on, ale... Mm-hmm. Ale takhle ze hlavy... Promiňte. Tenhle tady zahynul při tom neštěstí v sobotu večer na mostě. Tak to byl on. A ten třetí, tak ten... Počkejte. Snad nechcete říct, že jo, panebo, že to snad ne, vždyť oni byli jako kamarádi. Myslíte si, že ty lidi v tom lokále by ho mohli poznat? No to určitě. To... Nemyslím tohohle, myslím toho třetího. No samozřejmě, já taky. To jsou sami štamgasti. Jo. Tak prosím vás, asi tak na půl hodinky zamkněte a pojďte mě s nima seznámit, jo? Ano, prosím. Víš? Ukaž. No jo, fakt, oba. Oba to. A, podívej. Všichni jste tady vydali. Tihle dva se dávali ještě s třetím. Ale my nevíme, kdo ten třetí je, ani jak vypadal. Ale máme podezření, že má cosi společného s tím neštěstím tady v sobotu večer na mostě. No a po vás bych chtěl, abyste si vzpomněli, jak vypadal, jestli byl velký, malý, tlustej, tenký, jaký měl vlasy, jestli byl černovlasý, blondák, plešatý, jaký měl nos, jaký měl uši. Jak no, vypadal. Já bych řekl, že hlavu měl jako tamhle Honza Balcárek. Ty to je fakt, ale byl kapánek menší a tu bradu měl trošku špičatější. Ale houby. Byl větší. Menší byl. No ukáž. No postav se. No, takhle byl. A menší. Takhle, co? Menší. Takhle byl. Nebyl. Tak. Menší byl. Jo, takhle. No prosím, tady mistr Hába už to má. To je mistr Hába, malíř. Akademický. Dovolíte? Asi takhle vypadal? No, to je on. Jo. Ukažte. Jo. Obočí blíž k sobě. A je to on. Jo. Nosil stejný sako, co vy. Takhle? No. A takovej klobouk. Zelenej. Takovej, co vypadá, že ho právě vytáh z vody. Můžu si to vzít? Můžeš mi říct, co tímhle tím posiluješ? To nevím. Možná, že brzo odletím. A nehol mi tady. Tak už toho nejak, nebo si skurvíš figuru. Což normální. Co máš novýho? Protože když jste věděli, jak umřel, tak si jeden od druhý museli myslet, že se zbavuje společníku. Jo. Já. Tak to.
samý hypotézy. Ty sakra nehůl! No, ty už jsi vážně starý. Možná hodil šéf maršálka po ten vlak ze strachu. A nebo maršálek šéfa, a nevyšlo mu to. Tomu se dřív v groteskách říkalo pokropený kropič. Počkej, kam jdeš? On bude asi pěkně nervózní. Přemýšlím, co bych dělal na jeho místě. Já bych se koukal rychle vypažit, kdybych měl všem ty prachy pohromadě. To on asi nemá. A nebo se někde zašít. A nebo se snažit změnit. Jedně, že bys mu půjčil tu tvoji masku. Ty jsi vtipnej, Polda. Dovolíte? Netlačí? Ne. No, sedí vám skvěle. Děkuji. Máme šéfa. Stanislav Šerý, Botanická 7 Brno. Tohle je odhad, který před 5 lety dělal inženýr Pulec tomu Šerému. A tohle je falešný odhad chatě na přehradě, na první pohled perfektní. Až na ten paragraf našeho sklerotického dědečka. Se vás správně, jenom že Šerý není takový genius jako ty a v dobré víře to obsal i s tou chybou. Gratuluju. Pan Šerý, prosím. Kriminální policie. Můžete jít s námi? Prosím. Tak pane Šerý, formality, nebo chcete-li zahřívací kolo máme za sebou, tak můžeme začít mluvit vážně. Já se ale přiznám, že nevím o čem. Odkud znáte inženýra Janzu? No, to je totiž skutečný majitel chaty na přehradě. Já žádného Janzu neznám. Ani inženýra na přehradě jsem nebyl nejmín 10 let. Nemám na to čas. Pane Šerý, jistě víte, prosím. Ne, děkuju. Jistě víte, že když si pro někoho takhle přijdeme, takže k tomu máme jistě nějaký důvod. Možná chcete vědět, jestli mám doklady na všechen materiál. Přišlo zase nějaký udání, ne? Materiál na stavbu vaší chaty nás v tuhle chvíli vůbec nezajímá. To už teda opravdu nevím. Nás teď zajímá něco úplně jiného. Vy jste prodal chatu? Ano. Před 5 lety potřeboval jsem peníze na stavbu. Ale nevím, proč by vás to mělo zajímat. A tu chatu na přehradě, tu jste prodával ze stejných důvodů? Tak pánové, to bude určitě nějaký omyl. Ne, děkuju. Já žádnou chatu na přehradě nemám, ani jsem ji nikdy neměl a bohužel asi mít nebudu, takže jsem ji taky nemohl prodávat. Přesto jste se pokusil ji, pokud víme, minimálně 4x prodat. Tak to asi někomu vyneslo pěkné peníze, ale já bych to považoval za příliš riskantní. Odkud znáte Václava Janíka? Odnikud. No já vůbec neznám. A co jste dělal v sobotu večer, řekněme, mezi 16. a 22. Tak to jsem byl na stavbě, jako vždycky. A u Žáby, tam jste nebyl? Prosím? U Žáby. Ne. To je jako hospoda, nebo? To je nějaká slečna? Pár lidí vás tam vidělo. Asi jste zapomněl,
že jste tam byl posledního půl roku pravidelným hostem. Prosím vás, to je nesmysl. To je absolutní nesmysl. Řekněte nám pravdu, pane Sherry, jak to bylo na tom mostě. A na jakém zase mostě? Vy přece dobře víte, o jakém mostu mluvím. No tak to teda opravdu nevím. Tak ještě jednou. Pan maršálek vás chtěl potom vlak srazit, že mám pravdu. Prosím vás, já nevím, ale já žádného maršálka neznám. Opravdu žádného maršálka neznám, já vůbec nevím, o čem mluvíte. Já bych byl velmi rád, abyste o tom mluvil sám. Co to má být? Vy jste se dověděl, že Janík je po smrti. Začal jste se bát, že maršálek se chce zbavit i vás. No, rozuměl jste, na co jsem se vás ptal, pane Sherry? Ne. To je všechno nesmysl. To musí být nějaký omyl. Prosím vás, já vůbec nevím, co po mně chcete. Asi ten třetí zleva. No, asi ten. Určitě ten s tou trojkou. No, určitě. Jenom si mě zdá, že tam ten měl trošku takový tmavší vlasy. Ten třetí možná je mu podobný. No, já bych teda řekl, pánové, že ten s tou trojkou. S tou trojkou asi. Asi vás zklamu, ale to není on. Je mu podobnej, je. Ale ten Vržáby to není. A proč myslíte? Proč? Prostě mám takový pocit. Jo, vy máte prostě jenom takový pocit. Jo. Ale to je dost málo, nemyslíte? Inženýr Pules dělal v průměru okolo 50 odhadů ročně. Já jsem je pročetl všechny. Řádek po řádce, slovo po slově. A jenom jednou za těch 10 let udělal chybu ve odhadu chaty toho Sherryho. To máme rozklikané. Jo. A přesně ta samá chyba se objeví na tom padělku. To mluví proti Sherrymu 50krát průkazněc, než jestli ho pozná nebo nepozná nějaký opilec. Ale nemůžeš přece hodit za hlavu, když ti polovina lidí řekne, že to není on. A nehol mi tady, prosím tě. Usvědčíme ho. To jsem zvědavý jak. Najdeme ty prachy. Jo, tak to nám držím palce. A dobrý večer, pane Sherry. Tak pojďte. Tak prosím. Vy tady uděláte hezkou pověst. To už bohužel patří k věci. Co když budou doma děti? No a nemůžete je dát někam k sousedům. No, já to zkusím. Dobrý den. Čau. Dobrý den. Kde je maminka? Maminka není ještě doma. To nevadí. Kluci. Vemte si učení a běžte si na chvilku sednout k paní Novotný. Naschledanou. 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 Tady mám povolení k domovní prohlídce. Máte právo na nezúčastněnou osobu jako svědka. Jestli u toho stačím já, tak. Prosím. Poslyš, ty kluci, to musela být sakra tříkolka, co? Jenom klid. To všechno je jenom mlha, kterou kolem sebe Sherry vypouštěl. Já bych říkal, radši zatím ještě šéf. Dozaj celý ty. Kam jdeš? Pane Sherry,
Vzpomenete si, co jste měl na sobě v sobotu večer? Myslím, že to, co teď, proč? Tak prosím vás, buďte tak laskav, převlíkněte se, jo? My ty šaty budeme potřebovat. Můžu vědět, co vlastně hledáte? Pokud to nevíte, tak 1 600 000. Vlastně vaši třetinu. A nebo dvě. A nebo všechno. To bych taky rád našel. Dobrý den. Pusťte se do toho, mládenci, jo? Dovolíte. Prosím. V pořádku? Ano. Prosím, pane Šery. Tam, jak jste mě předváděli těm lidem, tak to mě jako měl někdo z nich poznat, jo? Ano. To jako někdo z těch, koho jsem připravil o ty peníze? No, ještě leckdo jiný. A poznali mě? Budete se divit, ale poznali. Pár lidí z té hospody, kde jste to všechno s Maršálkem a Janíkem připravoval. A kde jste byl taky hodinu... Kde jste byl taky v sobotu večer hodinu předtím, než jste Maršálkovi pomohl pod ten vlak. Tak oni mě poznali. Ne všichni, ale myslím, že to bude stačit. Pořád máte ještě čas, abyste se přiznal sám. Možná to pro vás bude jediná polehčující okolnost. Prosím. Já vám moc děkuju za radu a budu o tom přemýšlet. Já bych snad na vás radši počkal v autě, pánové, můžu? Ne. Ne. Dej vás rychlejší. Jo. Dovolíš? Já si ji půjčím, díky. No tak jestli to půjde dobře, tak do rána. Ne. To říkal Maršálek, že měl doma šéfů zapalovat. A co ti sakra pořád jde? Poznala ho přece polovina svědků. A polovina lidí ho nepoznala. Já vím, je tady ještě ta zaměna paragrafu na tom posudku. Pane Šerý, proč jste mi řekl o vás a o vašem bratrovi? Neptal jste se na to. Ale... Přece se jmenete každý jinak. Rodiče se rozvedli a bratr zůstal u matky. Se znovu provdala a on má jméno novýho otce. Lidi se vás dost často pletou, co? Říct, proč jsme s tím závažím nezačali. Co to je? Kde se to... Tak už sakra něco, člověče, řekněte. No a vám bych, pane Šerý, doporučil, abyste si honem rychle sehnal dobrého advokáta, prosím. Tak už víš, jak se jmenuje ten tvůj šéf? Šerý. Ještě před půl hodinou řekl, že je z toho venku, čověč. Fantasto. Víte, jsem si myslel, že mám eso v rukávě. Rozvíj to, sakra! Kamaráde. Bratr, o rok mladší. Člověk by řekl, že... Je starší? To... Ne, dvojčata. Víš, to mě vůbec nenapadlo. Pak jsi neviděl ty zámky na těch kůlnách a jak byly v horově zamčeny ty dveře od garáže. A zrovna tam on dá 4x 100 000 prachy, za který zaplatil takovou cenu.
No tak tu cenu zaplatil hlavně maršálek. On to dá do závaží a ani na to nenasype písek. Když si to mohl zakopat na zahrádce nebo třeba zazdí. Sakra, ty si pořád myslíš, že by to Šerý na sobě nechali, by v tom nejel? Zase se ztratní, dělej si, co chce. Třeba v pekle. Čekal jsem, že si váš manžel za obhájce vybere svého bratra. Tedy vašeho švagra. No je advokát, ne? Náhodou jsme se dozvěděli, že se to nechává tisknout na vizitky. Ale to je celý on, přitom nedokončil ani třetí ročník. Co říkal, když jste za ním včera přišla? Uklidňoval mě. Slíbil, že bude intervenovat, ale neozval se. Je to váš švagr nebo manžel? Švagr samozřejmě. Vidíte tady obočí, vlasy. Nezmiňoval se pan Masný, že hodlá někam odcestovat? Ne, to ne. Ale on je proč každou chvíli. Už o tom ani nemluví. Každou chvíli nějak kšeftuje, v tom on se vyzná. Buďte klidná, paní Šera. Vašeho manžela vám v pořádku vrátím. Teď bych si od vás potřebovala zatelefonovat, můžu. Děkuju. Dobrý den. Okamžik, prosím. Pane Masný, vystupte si, prosím. No, tak ten trik s chatou vymyslel Janík, ano. No, tedy příslušné formuláře jsem mu sehnal, já to přiznávám, to ano. Ale jinak razítka, podpisy, to všechno dělal Janík. Se stranami jednal maršálek, takže s tím taky nemám nic společného. Odhad prodejní ceny, ano. To jsem napsal já, to ano. Jenže vy jste to napsal s chybou, pane Masný. Inženýr Pulec kdysi udělal chybu v čísle vyhlášky. A vy jste to opsal i s tou chybou. To je trapné, tedy. No, tedy to je trapné. A já jsem si, pánové, ještě všechny položky tak pečlivě ověřoval, ale teda, no, podívat se na číslo vyhlášky, to mě teda nenapadlo, to ne. Pak se má člověk spolehnout na všechny ty inženýry, no, to má k něčemu vypadat, no. No, ale jinak, pánové... Je tak jenom něco přidržet a nebo někam doběhnout, co? A proč vám tedy říkali šéf? Horko, vidíte. Tak se pojedeme provětrat, ne? Konečná, vystupte se. Tak prosím. No, pojďte.
A jak to bylo, pane Masný? Co jak bylo? Jak jste zavraždil Josefa Maršálka? Co vás, to je nesmysl. Pane Masný, klid, jak to bylo? Maršálek mě obvinil. Obvinil mě, že jsem zavinil smrt Janíka. My jsme tady, pánové, takhle... Normálně jsme tady vedle sebe šli a najednou on mě obvinil. A ještě mě nakonec fyzicky napadl. Začali jsme se prát. Jenom jsme se taky blbě strkali a já jsem se mu celou dobu snažil vysvětlit ten jeho omyl. Ale v tu chvíli, pánové, najednou přijel ten vlak. Tak jste ho pod něj strčil. Ne, opravdu ne. Prosím vás, to musela být absolutně nešťastná náhoda. Já jsem stál daleko od něj, já jsem stál u toho zábradlí a já jsem jednal jenom v sebeobraně. Dobře, pojďte, to rozhodne soud. Prosím vás. Ano. Ne, prosím vás, abych jenom chtěl. Vlastní klid. Pojďte, že jsem byl jenom u toho zábradlí. Ano, aspoň víte, kdo to udělal, když jsem to nebyl já? Váš bratr. A vy to víte taky. Přiznal se. Dokonce i k těm 400 000 ve vaší garáži. Tak pojďte. Můžete mi říct, kdy jste přišel na to, že hledáme vašeho bratra? Jednak ta podoba a potom, když jste začal mluvit o tom znaleckém posudku. Prosím tě, dej to na deveťárnu. Ale mlčel jste. A vy byste ukázal na vlastního bratra? On tyhle zábrany neměl. Ale já je mám. Zdá. No. Mně to je sakra rozdíl, jestli jste na něj přišli tím, že ovládáte svou práci, anebo tím, že ho udal jeho bratr. To je jako, abys toho neměl na svědomí. To, když jste byl ochoten tolik riskovat, toho musíte mít sakra rád. No, já ho nemám vůbec rád. Ale to s tím nesouvisí. Hejte, o tom se nedá mluvit. Poslyšte, jak daleko byste to nechal dojít? To nevím. Víte, dost mě sebralo tím, jak na mě narafičili ty peníze, ale... Spolehal jsem na vás. A říkal jsem si, tenhle vypadá jako schopný chlap, tak přece nemůžu kazit radost. Musím ho nechat, aby si na to přišel sám. Vy jste fakt dobrák.